Pražská mincovna uvádí stříbrný pamětní medailon z cyklu Kalendárium 2012 František Fajtl. Veterán druhé světové války, pilot František Fajtl, by se v minulém roce dožil 100 let. Pražská mincovna tomuto hrdinovi válečného nebe věnuje vzpomínku v podobě stříbrného medailonu. Lícní strana představuje Františka Fajtla jako mladého pilota v kokpitu bojového stroje. Jeho jméno a životopisné letopočty jsou vpravo v dolní části. Vlevo od pilota je značka autora medaile, kterým je Luboš Charvát. Pozadí lícní strany tvoří silueta přední části stíhačky. Na rubové straně nalétávají na cíl dva válečné letouny. Ty připomínají Fajtlovo působení v britském i sovětském letectvu. Vlevo nahoře je zobrazen ruský Lavočkin z roku 1943. Vpravo níže pak Supermarine Spitfire z výzbroje Royal Air Force. Pozadí tvoří proleštěné siluety obou letadel. Text stíhací vojenský pilot, připomínající Fajtlovu válečnou roli, se nachází vpravo dole. Stříbrná medaile má průměr 37 mm a váží 1 3 unci. Vyraženo bylo necelých 400 kusů.